Jedna z nejtemnějších postav světa boxu všech dob. Muž, který stál za zápasy legend, s kterými později on sám bojoval u soudu. Mimosoudně si rovnával s mnohými legendami boxu, například s Mikem Tysonem. Častokrát mu procházely nemožné věci. Tohle je příběh promotéra zápasů Donalda Kinga. Donald King, známější jako Don King, se narodil 20. srpna roku 1931 v Ohio. Do 8členné rodiny jeho matce Hetty a otci Clarenceovi. Don neměl jednoduché dětství, jelikož nebyli nejbohatší rodinou a zároveň i roku 1941, tudíž v Kingových pouhých 10 letech postihla tragédie, když Kingův otec Clarence zemřel při nehodě v továrně, ve které pracoval. Rodině Kinga tak bylo vyplaceno odškodné od této firmy v hodnotě $10,000, což nezní jako moc peněz. Ale v přepočtu na dnešní peníze by se to blížilo $214,000. Díky těmto penězům se rodina Kingů přestěhovala do Mount Pleasant, do středostavské čtvrti. Don se svou sestrou matce pomáhali s prodejem arašídů a domácích koláčů, což ale byla pouze zástěrka pro jejich skutečný biznis, a to nelegální sázky. Don King v roce 1951 zanechal vysoké školy a začal se naplno věnovat ilegálním sázkám. V této době si King díky názvu lokality, kde jeho ilegální biznis provozoval, vysloužil přezdívku Kingpin. Kingovi se tak dařilo až do roku 1954, kdy stanul před soudem za zabití. King totiž zabil Hillary Brown, když se s 2 komplici snažili vloupat do jedné z Kingových heren. U soudu ale King dokázal uspět, když zazněl rozsudek jako oprávněné zabití. King se tak mohl radovat a v jeho nelegálním biznisi tak vesele pokračovat dál. To se mu také dařilo do roku 1957, kdy byl postřelen neznámým útočníkem poté, co odmítl zaplatit $200 za ochranu zločineckému bossovi Sondrovi Birnosovi. King se ale i z této nezávidění hodné situace dokázal dostat a pokračovat ve své činnosti. Stopka nakonec přišla, ale až v roce 1967, když byl Don odsouzen na 1 až 20 let vězení za vraždu 2. stupně z roku 1966, poté, co před zraky mnoha svědků ušlapal k smrti jednoho z vlastních zaměstnanců. Za to, že mu dlužil $600. King se u soudu snažil incident podat jako sebeobranu, avšak to všichni svědci vyvrátili, když řekli, že King byl ten, kdo zaútočil jako první. Poté, co uvedli poslední slova zabitého Sama Garretta, která měla být "Done, zaplatím ti ty peníze", byl King definitivně považován za vinného. King tak usedl do nápravného zařízení Marion, kde se začal naplno věnovat samovzdělávání, prostřednictvím knih. Dle Donových slov četl vše, co se mu dostalo ve vězeňské knihovně do ruky. Roku 1972 byl Don King propuštěn, poté co se jeho právníkovi podařilo změnit rozsudek z vraždy 2. stupně na zabití. Po Kingově propuštění se Don začal pomalu ale jistě přesouvat do světa boxu, což se mu také dost rychle dařilo. Na samotném začátku jeho promotérské kariéry se mu za pomocí zpěváka Lloyda Price podařilo přemluvit Muhammada Aliho k charitativní show pro místní nemocnici. Po této akci Don také navázal spojení a spolupráci s tehdy již rozběhnutým promotérem Donem Elbaumem. Donovým prvním pořádným domluveným zápasem byl dnes již legendární duel z roku 1974, známý jako Rumble in the Jungle, neboli duel mezi Muhammadem Alim a Georgem Foremanem, dnešní Demokratické republice Kongo. Zápas zaznamenal velký úspěch a Kingovi se také za podpory kongské vlády podařilo na tehdejší dobu domluvit rekordní odměny ve výši $10 milionů. King tak měl o slibný start postaráno a pokračoval v jeho rozvoji, když v roce 1975 pro Muhammada Aliho dohodl další nezapomenutelný zápas, a to trilogii s Joem Frazerem v Manil, která se zapsala do historie jako Trilla in Manila. King tak stoupal na samotný vrchol promotérů, ale stále to chtělo vybudovat si vlastní soupisku boxerů, kteří by se pod Kinga upsali. Don tedy založil Don King Productions a v 70. letech, mimo to, že promoval tehdy největší zápasy těžké váhy, začínal tvořit také svou vlastní soupisku boxerů, do které se postupně přidaly jména jako Larry Holmes nebo Roberto Duran. King tak začínal mít moc nejen jako člověk, co dokáže vypromovat zápas 2 boxerů, ale také jako záruka toho, že pokud se pod jeho společnost podepíšete, bude o vás slyšet. A tak v následujících 2 desetiletích přicházela pod Donovu společnost známější a známější jména, jako Mike Tyson, Evander Holyfield nebo také Julio César Chávez. Pro oko normálního diváka to byl splněný sen. Domlouvali se obrovské zápasy, které trhaly kasy po celém světě. Ale paradoxně, pro zápasníky byla spolupráce s Kingem jedna z nejhorších kapitol jejich kariér. Postupem času se na Dona začínaly valit žaloby o desítky až stovky milionů dolarů od boxerů, které dříve Don promoval. Již v roce 1982 byl King žalován boxerem, s kterým to celé začalo, a to Muhammadem Alim.
za to, že Ali mu nemělo být doplaceno 1,1 milionu dolarů za zápas s Larry Holmesem. Tento spor se ale vyřídil velice zvláštně. Don King si zavolal dobrého přítele Muhammada Aliho, kterého následně poslal do nemocnice za Muhammadem Alim s kufříkem a dopisem. Kufřík obsahoval $50,000. Dopis, který měl Ali podepsat, měl Kingovi dát pravomoc na propagaci všech nadcházejících utkání Aliho a ukončit jejich soudní spor. Muhammad Ali dopis podepsal. King byl následně žalován také Larry Holmesem za okrádání Larryho počas celé jeho kariéry, kdy ho měl King připravit o $10 milionů. K této žalobě došlo poté, co si Larry uvědomil, že si King po jednom z jeho zápasů naúčtoval $300,000 jako bonus za nalezení duelu. Dalším slavným boxerem, se kterým se King žaloval, byl také Mike Tyson, který Kinga žaloval o neskutečných $100 milionů za údajné okrádání Tysona během jeho boxerské kariéry o miliony dolarů, což je z největší pravděpodobností pravda, jelikož si King bral z Tysonova platu 30 až 50% jeho výdělku za to, že mu dělal promotéra. Občas však Kingovy zisky z platu Tysona přesáhly 50%, poté, co si odečetl veškeré své skryté poplatky. V roce 2005 se King dostal do opačné situace, kdy on byl tím, kdo žaloval ESPN o $2,5 miliardy za pomluvu a pošpinění jména. S touto žalobou ale King neuspěl, poté co nedokázal doložit důkazy o tom, že tvrzení ESPN nejsou pravdivá. King se ale nevěnoval pouze boxu. V roce 1984 se totiž stal koncertním promotérem pro tour skupiny Jacksons, známější jako Jackson 5. Don King má k dnešnímu dni 94 let a ano, stále je promotérem. Za svou kariéru si dle odhadu přišel na něco okolo 1,1 nebo 1,2 miliardy dolarů a stal se známým pro své soudní spory, legendární zápasy a tunu kontroverzí. King sice není ta nejčistší duše, ale každý fanoušek boxu mu musí být alespoň trochu vděčný za veškeré legendární zápasy, které nám přinesl. Don byl také zapsán do boxerské síně slávy roku 1997 jako promotér a také do herní síně slávy roku 2008 za jeho přínos pro hazardní hry. Toto byl příběh legendárního promotéra Dona Kinga. Děkuji za sledování, budu rád za odběr a like a budu se na vás těšit u dalšího příběhu legendy.